27. ledna se v přízemí knihovny ve Štětí uskutečnilo autorské čtení z knihy Výletník 2, jejíž autorem je rodák z našeho města Jakub Pokorný. Zajímavé tipy, kam po České republice vyrazit, se psal tento novinář už podruhé. Do novin Mladá fronta dnes píšu sloupek Tip na výlet, který tam píšu už skoro 7 let týden co týden a vznikly z něj už 2 knihy, Výletník 1 a Výletník 2. Jedu někam na výlet a něco mě tam zaujme, anebo vyrážím už s nějakým scénářem, protože zastávám názor, že nejlepší výlet je nějaká jako zajímavá bojová hra, takže teď jsem prostě zkoumal, jestli je to hezčí v údolí peklo nebo na kopci nebe. A vyvádím jiné věci, cesta kolem světa, rybníka svět v Třeboni. A... No tak je pravda, že mám plnou knihovnu takových těch výletních knížek a taky si přitom nejlíp odpočinu od všech těch možných kauz a politiky, který dělám jako novinář. Nejednalo se o pouhé čtení. Představení knihy bylo doplněno o hudební doprovod Josefa Pepsona Snědivého, který je zároveň i nakladatelem knihy, a také o promítání seriálu Český výletník. Kuba mě tehdy oslovil, tuším, že na základě Nuselských schodů, o kterých jsem psal s Tomem Dvořákem v knize Utajené hrady a zámky. No a začalo naše přátelství, naše spolupráce, něco jsme spolu i natočili. A protože jsem nakladatel, tak se na mě Kuba obrátil s tím, abych vydal druhý díl jeho výletníku a já jsem byl velmi rád, protože samozřejmě ne vždy rediguji a připravuji k vydání, které mě samotného baví. Ale tohle byl ten případ, protože jsem stejně jako on cestovatel a myslím si, že jsem cestovatel velmi jiný než on a o to víc mě ta kniha obohatila, takže jsem rád, že v jeho rodném městě ve Štětí ji můžeme také představit. Ten druhý díl na světě poměrně krátce a věřím, že to není poslední knížka, kterou spolu děláme a věřím, že to ani není poslední beseda, kterou spolu děláme. Už jsme tu knihu v Praze pokřtili a pro mě je to velice příjemné, protože, jak říkám, je to taková moje krevní skupina, něco, co mě baví nejen jako nakladatele, ale i jako cestovatele. Pokud vám tedy často dochází inspirace, kam o volných víkendech či prázdninách zavítat, rozhodně byste měli po této zajímavé příručce sáhnout.